co vidíte v mých rukou, to, co se tak krásně točí, je kyvadlo. Kyvadlo používám ve své praxi léčitele už od začátku. Kyvadlo není nic jiného než obyčejný ukazatel na tachometru, který ukazuje rychlost a ukazuje všechny věci, na které se vlastně ptám. Je to všechno jenom o dotazu, ano, ne. Každý člověk, každý z nás máme kolem sebe takzvanou auru, je to energetický obal, do toho energetického obalu se zapisují veškeré informace o našem zdraví, o našem životě, o naší minulosti, možná někdy taky trochu o něco o budoucnosti, ale do toho bych se nerad zaplétal. Zůstaneme tedy u toho zjišťování toho zdravotního stavu. Tímhletím kyvadlem začínám práci, kdy začínám diagnostikovat každého klienta, který tady přijde. Děláme diagnostiku, která jde z hora dolů, z obou stran. Zjišťujeme zdravotní stav, zjišťujeme stav orgánů, zjišťuju stav množství červených krvinek, bílých krvinek, leukocytů, hemoglobinu a podobně. Dá se s tím udělat opravdu prakticky skoro vše. Zní to velmi neuvěřitelně, ale mnohdy se mi to vrací s tím, že když klientovi řeknou, máte 7,8 cholesterolu, tak se na mě zahledí a odpoví, jak to víte. Já jdu zrovna od lékaře, mám to tady v těch papírech a vy mi to řeknete jenom tak. Kyvadlo je od nepaměti jedno z nejdůležitějších nebo nejjednodušších diagnostických jedna z nejdůležitějších a nejjednodušších diagnostických pomůcek pro zdravotní stav, pro všechny ostatní věci. Kyvadlo je jedno, potom můžeme používat i virgule, jsou to takové dva dráty, kterými se dají vyhledat geopatogenní zóny, spodní vody, chodím s nimi hledat studny, dají se zjistit veškeré anomálie, ať už geopatogenních zón, ať už spodních vod. V noci nemůžeme spát, jelikož nás bolí hlava, převracíme se, je nám zima v posteli, nemůžeme se hejbat. Z 90% je to příčina v geopatogenních zónách a ve spodních vodách. Díky těmto virgulím se dá zjistit veškeré tyto anomálie a dají se velmi jednoduše odrušit. Mnohé firmy používají na odrušení geopatogenních zón produkty, které nejsou až tak úplně dobré, pohybují se v řádech 10 000 až 100 000. Dá se říct, že tyhle geopatogenní zóny se dají eliminovat velmi jednoduše a je to v řádech 100 korun. Dá se říct, že kolem geopatogenních zón se vytvořil velký biznis, který mnozí lidé zneužívají ke svému prospěchu, ale od nepaměti se používalo třeba ke stavbě domů. Když chtěl někdo postavit někde dům, tak se stavěl tam, kde se pásly krávy, kde si krávy lehly. V tomto místě byla geopatogenní zóna přijatelná a v tom domě se potom dobře bydlelo. Je to tak samo i v bytech. Víte, všichni, kteří máte doma pejsky, tak zjistíte, že jsou místa v tom bytě, kde si pes prostě v životě nelehne. Kdybyste ho tam lákali, já nevím na co, to si tam prostě nelehne. Opakem těchto geopatogenních zón a řekněme reakcí zvířat je reakce koček, kdy kočka zase miluje geopatogenní zóny a tam, kde si kočka lehne, kde ráda spí, bych se asi moc dlouho nezdržoval. Tyto pomůcky, které jsem tady naznačoval, to vám tady ukážu, tohleto kyvadlo. Mnozí skeptici říkají, že kyvadlo se netočí samo, ale že s ním kýveme rukama a že děláme různá alotria na lidi, že je klameme. Není to pravda, jelikož tímhletím kyvadlem se dá zjistit i zdravotní stav nejen u lidí, ale i u zvířat. Mám ve své klientele lidi, kteří chodí se svými domácími mazlíčky a ty rozhodně nemůžeme podezřívat z nějakého placebo efektu a z nějaké vstřícnosti, kdy ta zvířata reagují úplně přirozeně a dá se opravdu zjistit zdravotní stav i těch tvorů živých. Možná bych mohl uvést pár příkladů z praxe, kdy jsem dělal diagnostiku pomocí kyvadla. Když jsem měl pár klientek, kteří přišli s různými zdravotními problémy a díky kyvadlu jsem našel například endometriózu, našel jsem různá virová onemocnění, ať už to byly mononukleózy, chlamydie,
nesprávné funkce hormonálního systému. Byly u mě děvčata, která chtěla otěhotnět několik let, se snažili o otěhotnění, bohužel to nešlo. Stačilo pouze upravit hormonální systém, jsme díky kyvadlu jsem zjistil, kde vlastně je daný problém. A díky tomuhle se upravila menstruace, děvčata měly menstruaci jednou za rok, po 2-3 měsících se menstruace upravila, dodáním stopových prvků, srovnáním energie, srovnáním sad, odblokováním pánve. A dnešnímu dní mám, tuším, že 11 miminek, které se narodily, takže dá se zjistit i díky tomuhle kyvadlu a těmhle pomůckám různá onemocnění. Dokonce se dají díky virgulím nacházet ztracené věci, možná i kyvadlu. Je spousta možností využití, ale jak říkám, každá pomůcka je dobrý služebník, ale zlý pán. Pokud se začneme spoléhat pouze na virgule a na kyvadla a přestaneme uvažovat nad svým rozumem nebo svým vlastním rozumem, může být zlé. Jelikož vždycky ta první myšlenka, která z nás napadne, je správná, ty další ostatní myšlenky už jsou potom zavádějící.